Dnes spolu navlečeme dvojí jehlu. Prvně ze všeho musíme odpojit tady tu původní samostatnou jehličku. K tomu slouží tento šroubek, který musíme povolit. Protože to nejde, vezmu si šroubovák. Každá jehla má vzadu takovou sploštěnou část, takže tou ploškou to dáme dozadu. Šroubek správně utáhneme a můžeme navlékat nitě. Každou nit budu navlékat zvlášť. Nasunu ji tady na ten trn a podle návodu na ten, který je šicí stroj, postupuju v navlékání. Snížíme patku, ať tam máme víc místa. S dovolením. A tu nitku si dáme pod patku dolů dozadu. Teď si vezmu druhou nit, tady si povytáhnu ten pomocný trn. Tady bych ukázala, že vlastně ta první červená nitka vede tím výkrojem. Tu druhou zelenou si vložím pod úchyt. A zase vedeme stejnou trasou jako tu první červenou nit. Finální navlečení musí být zákonitě do té druhé jehly. Tady mi to opět nejde, takže se zkrátíme nitku, aby tam nebyly takové ty chloupečky, které navlečení brání. Tak a teď máme všechny tři nitě navlečené. Zkusíme si zkušební vzoreček. To znamená, látku jsem si trochu ohla a můžeme spustit šití. Levá navlečená jehla dělá vlastně tu červenou nitku, pravá jehlička tu zelenou. A když to ukážeme zrubu, tady vidíte, že ta spodní nit byla žlutá. Červená nit nám dělá větší smyčky. Museli bychom ty horní nitě malinko více dotáhnout. Důležité je navlékat dvojjehlu každou tou horní nití samostatně. Mít nastavený rovný steh, protože při pohybu tady ten entl, cikcak, by nám mohly ty jehličky narazit do patky nebo do strojové desky. A to je vše.